Linka číslo 10. Směr Dubina. Vozovna Křivá. Příští zastávka Plynárny. Plynárny. Příští zastávka Důl Jindřich. Jindřich. Příští zastávka Stodolní. Dolní. Příští zastávka Elektra. Elektra. Příští zastávka Karolina. Thank you.
Karolina, příští zastávka, náměstí Republiky. Zastávka Náměstí Republiky. Přestup na regionální a dálkové spoje. Next stop Náměstí Republiky. Change for regional and long distance connections. Náměstí Republiky. Příští zastávka Don Bosco. Don Bosco, příští zastávka Dolní Vítkovice. Dolní Vítkovice. Příští zastávka Důl Jeremenko. Thank you.
Jeremenko. Příští zastávka Dřevoprodej. Dřevoprodej. Příští zastávka Hrabůvka Kostel. Hrabůvka Kostel. Příští zastávka Hrabůvka Poliklinika. Poliklinika. Příští zastávka Josefa Kotase. Thank you.
Zastavte se. Příští zastávka Antonína Poledníka. Antonína Poledníka. Příští zastávka Václava Jiříkovského. Dubina. Přestup na regionální spoje. Next stop Dubina. Change for regional connections. Dubina. Konečná zastávka. Vystupte, prosím. Last stop. Please exit this vehicle.